Jo, ale jak je malý. Já teď se budu. Ten kešel. Matěj, pojď taky na půdy. Matěj, pojď, tady máš. Já to jíst nebudu. Já taky to nevím, vole. Matěj, pojď si dát. Ještě dostaneme kolu. No, co to je, pane bože. Vyndej si. Spálíš to? Já, už to hoří. Ty krávo. Oni zproznili pstruhy. Hoří, hoří. Říká, co to tady jak smrdí. Máš to? Máš to? Sněd ty pulinky. Už to tam jede. Ochotnost? Fuj, to je smrad. Teď to smrdí píčovinou. Hej, musím tady kokotlo, jo. Jej, viděl jsi naši novou nástěnku? Máme tam tu fotku. Teď to máme jet, ne? SDH nahoru. Jet? Ty král. Jdeme ochotnost to? Ne, nechci. Spálený jak sníje, vole. Nebudu to jíst. Nechci to, no, vole, to připálili, vole. Malinko. Malinko. Dělej, Matěj, nejsi. Jo, nástěnku jsme viděli. Pojď na maso. Máte lžičku. Ani ne. Něco plave. To je připále dělat, vole. Co to je? To je vlogissimo. Do píči, vole. My jsme rádi na slunci.